Za první dva dny v Plzni, tak jak by si popsal ten tvůj vstup do plzeňské kapitoly? Já bych to popsal asi dobře. Já si myslím, že tady je úplně hrozně hezký areál. Vedení je taky super, trenéři a vlastně kustodi. Kluci vypadají, jako neznám ještě jak dlouho, ale vypadají všichni úplně v pohodě. Všichni drží za jeden provaz a jdou si prostě za stejným cílem, takže zatím se mi tady hodně líbí. A ty jsi se připravoval individuálně, teď jsi naskočil do té společné přípravy s týmem, která je poměrně náročná, nebo aspoň tak to všichni tvrdí, tak jak ty to vidíš a jak to byl těžký začátek? Náročná určitě je, to nebudu lhát. Já tady vydávám ze sebe 110%, fakt a myslím si, že jako každý ostatní. Jo, těžký to určitě je, ale všichni dřeme a zvládáme to dobře. A říkal jsi, že moc kluků v kabině neznáš, nebo že se zatím poznáváte, tak je tam někdo, s kým jsi se znal už předtím a kdo ti třeba pomohl trošku v té aklimatizaci tady? Tak já se znám s pár klukama z repre, například třeba Filip Přikryl, s tím vlastně ten mě hnedka tady provedl už Plzní první den a trávíme teď spolu, vlastně od té doby, co tady jsem, tak spolu jsme trávili každý den, ještě potom Radek Mužík s tím taky, takže vlastně jenom tak nějak tyhle dva kluky, pak ještě Kristián Kovář. Takže jako znám pár kluků a s ostatníma se poznávám a jako všichni vypadají úplně super, takže jsem rád, že tady můžu být. A jak už bylo řečeno, přišel jsi do Plzně na zkoušku, čeká tě teďka tady nějaké období, které tady strávíš. S čím ty jsi přišel, s jakými cíly, s jakým odhodláním, co je pro tebe to, proč ty jsi teď v Plzni a jak se k tomu budeš snažit dostat? Tak jak jsem říkal, snažím se urvat místo, chtěl bych se tady prosadit, bylo by to super, určitě skvělý si tady zahrát. Teď je to fakt jenom na mě, to teďkom se nedá nic moc víc říct, tady fakt jenom to, že tady vlastně bojuju o místo. No. A kdyby jsi se měl trošku představit fanouškům, kteří tě třeba možná tolik neznají, protože jsi působil v Zámoří? To je těžký. Tak představit, tak já jsem vysoký obránce, řekl bych, že jsem takový všestranný, do obrany a i do útoku. A to je tak asi všechno, co bych řekl. No. A zmiňovali jsme teďka tu těžkou letní přípravu a ty bys tady měl zůstat i na tu část na ledě samozřejmě, aby ses mohl ukázat, je to, na co se těšíš, kde se pak ukážeš? Jo, tak samozřejmě asi se více těším na led. Tohle je taková sice povinná, ale hodně těžká část přípravy, která teda se musí podstoupit. Ale samozřejmě, tak jsme hokejisti, tak jsme všichni radši na ledě, takže na led se určitě těším víc a myslím si, že tam můžu ukázat taky víc. Díky moc.